Čau lidi a zdravím u dnešního videa. Toto bude reakce na kanál Míšovy šílenosti. Ano, už jste určitě viděli všechny jeho songy, tak teď vám řeknu smutnou zprávu. Asi jste chytli nemoce. A já kurva asi taky. Protože do piči, jestli ho někdo sleduje, tak je to teda vážně. Ano, předpokládám, že se někdo kouká na tohle video. Někdo. Takže určitě bez tak jeho subscriberi, anebo jeho hejtři. Pokud souhlasíte s tím, že děcka pod 9, 10, 11 let by neměli natáčet na YouTube, tak mi to hoďte do komentářů, anebo mi dejte like. Případně, kdybyste chtěli vidět další videa, tak dejte odběr, budu rád. No, rovnou věc. Takže, v jednom videu, teda songu, zmínil 2 hry, což je LOLko a Dota. Ale do prdele. Jak může říct, že Dota je pro malý děcka? League of Legends to je pecka, do prdele. Hoši, mě to furt zůstává v hlavě. To prostě nejde. Nejde to vyhnat z té hlavy. To prostě nejde. Jako, jak to tam zaspíval, jednak tím urazil dotaře. Já do tu hraju taky. Snažím se teďkom natáčet co nejčastěji, ale bohužel mi to kazí můj menší otrávný zasraný bratr, který prostě nerespektuje moje soukromí. A ještě k tomu něco. Jednak co chci natáčet, budou pranky. Už tam jeden prank mám hozený. Pak tam budou challenge a vlogy. A možná i reakce na videa, že jo? Chci, abyste si to teďko pořádně srovnali v hlavě. Zavřete oči a představte si, že stojíte vedle něho. On vás chce nasrat, tak začne zpívat song Já miluju Minecraft. Napište mi do komentáří, co byste tomu Kriplovi, a.k.a. Krise po mutaci udělali. Takže já bych, jako první, co bych mu dal, naklopil bych ho do kouli, potom bych mu dal pořádnou těvku, aby lehl, potom bych uvěznil v stisněném prostoru, potom bych ho oběsil na USB kabelu, potom bych ho pověsil za koule do průvanu, pokud nějaký má, a tak bych ho asi zabil. Snažil jsem se co nejvíce uklidnit. Ale to nejde do píče! Jak se na toho debila podívám? Chce se mi grcat, protože taky kentu si do prdele! To není možný! Asi mi rupla cévka, protože vole, to je cancer YouTube do prdele! Lidi, proberte se! Jak to můžete sledovat? To jsou úplné hovna! No comment, bitches! No comment, vole. Fajn, pochopím, když někdo sleduje, jaký cancer, který je lepší než ten jeho cancer. Protože ten cancer, od toho lepšího canceře, kurva, co jsem to teďko řekl, no, prostě, Míšovy šílenosti je cancer. Tam ty? To je tomu od nějakého jiného youtubera? Už to cancer není, nebo je to cancer, ale není to tak cancer jako od toho Míši. Co chcete? Dívat se na cancery od Míši, nebo se dívat na cancery od nějakého youtubera, který je v tom prostě lípe? Já v tom nejsem moc lípe se subama. Do prdele. Je mi to úplně jedno, kdo mě bude srovnávat, vole, kolik mám subu já a kolik ten malej Kripl po mutaci. Je mi to úplně uprdele prostě. Co mi teďkom napíšete do komentáří, je mi to fakticky uprdele. Ale prostě toto muselo už jít do prdele ven, protože já to nevydržím.
to můžete sledovat do píče. Já jsem se na to podíval. Jenom ta melodie. Měl jsem chuť si vytáhnout z uší ty bubínky, narvat mu je do prdele a potom ho zabít prostě a smazat jeho kanál, jako do prdele, co to? Jak někdo může natočit? Dobře, dejme tomu. Má to zestříhané. Má tam, dejme tomu, nějaké intro, což já jsem si to vyložil. Takto. Už vás seru zas. Ale do prdele. Děje se, hele jo. Jsou tady 2 typy, nebo 4 typy youtuberů. Špatní youtubeři. Mají trošku toho, mají tam nějaký ten sub, ale prostě točí trošičku větší kencery jako já. Pak jsou dobří youtubeři, kteří mají suby a točí dobré videa. Pak jsou ti nejhorší youtubeři a ty odběratele mají, ale točí naprosté kencery. Pak jsou nejlepší youtubeři. Zmíním ho tam, protože ho tam fakt zmínit chci. Je to Parant. Je tam, dejme tomu, Gogo, Adamícha, Martin Rota, Hogi. Ano, to jsou ti youtubeři, kteří mě baví a rád je sleduju. Ale potom tam je ještě jeden cancer, prostě který nikdo nedokáže vysvětlit. Takže tato strana je plevel. Tato strana jsou ti lidi, kteří to chcou bavit. Ti jsou ti, co ty lidi chcou srát. Budu se tady sice srát už asi tak 4 hodiny, protože jsem absolutně nevěděl, co mám ze vzteku dělat. Tak jsem tohle natočil. Doufám, že se vám tohle z toho video líbilo. Jestli ne, mě je uprdele, jestli mě zhejtujete. Dejte mi tam, prostě kdo souhlasí s tím, co jsem teď řekl, hoďte tam like, koment, případně odběr, když chcete další ty videa, už jsem to zmiňoval ve videu. Takže já si myslím, že zítra budete mít skvělou budoucnost. Přijdete do školy a pak z ní odejdete. Čusky.